Čau, vítejte u tohle videa. A je rok, co natáčím vlaky, jo, tak budete mít takový malý speciál. A tam bude vlastně první můj vlak, jo. Nedá jsem ho na YouTube, videa jsem začal na YouTube dávat až od 26. září 2018. No tak já vám ho teda ukážu, ten první můj vlak, jo. Tak já už vám to ukážu. Tohle byl přes záhrnutí. Sice mě tam potom zlobila kamarádka. Tady to vidíš. Nech toho, Adelo. A potom tam ještě přišel kluk. To je tvůj, jo? Tvůj? Ne. No tak z toho viděli, jo? Tak čau.